vítám všechny naše přátelé, kamarády, ale příznivce našeho společného dobrodružství. Dneska, přátelé, protože už několik dnů za sebou silně, ale opravdu silně prší. A i komáři. Takže všude jsou ale všechny vody strašně zvednutý, je to všecko nechytatelný. Nicméně, přátelé, já jsem vymyslel pro nás alternativní zábavu. Nacházíme se teďka v lese, já mám v ruce ale košík na houby a v něm, přátelé, v něm samozřejmě nesmí chybět nůž a rohlík, jakoby nějaká sváča. Přátelé, hele, já doufám, že se vám líbilo naše příjezdové dobrodružství a já si vás, hele, buď to si vás připnu, nebo si vás jenom hodím na malý selfiečko. Zkusíme najít nějakou houbičku. My jsme byli s holkama minulý týden. Hele, našli jsme nějaký dubový hříbky, našli jsme pár babek, nějaký růžovky a hlubinky. Já si myslím, teďka už je to zase, hele, o týden díl. Non-stop prší, je poměrně teplo a důležitý je, přátelé, důležitý je hlavně to, že je teplo v noci. Protože samozřejmě, co ví každý správný houbař, je pravidlo, že houby rostou nejvíc právě v noci. Takže přátelé, hele, užijte si dnešní tak trošičku jiný lov. Já doufám, že se vám to bude líbit. Hele, Jakubovi z jeho channelu, hele, houby ryby s Jakubem určitě bude. Tímto tě zdravím, ahoj. Hele, zároveň bych mohl pozdravit taky všechny naše přátelé. Tadyhle od naší chatový osady, hele, Letce. Zdravím Hanku, Petra, zdravím Pepu s Ivou a samozřejmě našeho dědu. Jdeme na to, hele, zkusíme najít pár houbiček, udáme si buď to řízečky, anebo nějakou smážu. A když toho bude, hele, plný košík třeba, no tak si něco zamrazíme na potom, hele, pod nějaký třeba výběrový masíčko by mohla paní domácí upít. Vůbec bych se nezlobil. Přátelé, hele, vzal jsem se dneska prostě, protože fakt leje, jsou ty dešťové srážky jsou poměrně intenzivní a průběžně chodí prostě jedna jakoby za druhou, takže mám na sobě normálně gumáky, mám na sobě bundu prostě, aby jsme nezmokli a aby jsme v tom lese trošičku vydrželi. Přátelé, abych se přiznal, já jsem hrozně rád, že jsem do toho lesa dneska vyrazil, protože potřeboval jsem trošičku vydechnout, potřeboval jsem, hele, nabrat trošičku svěží síly a protože poslední dobou prostě už jsem toho měl docela dost. Takže opravdu, hele, tohle to doporučím každému. Každému prostě doporučuji, přátelé, vyražte občas do lesa. A klidně, i když je takhle mokro, i když je prostě déšť, protože ten les je takový svěží, jo, a všecko je takový, hele, krásně takový to jarní, hele, zalitý. Je to tak všecko tak krásně zalitý tou zelenou, svěží barvou a já tohleto období z roku prostě miluji úplně nejvíc. A prostě moc se na to dneska těším. Hele, kdyby, přátelé, kdyby náhodou to vyšlo, tak se zkusíme dneska zastavit i s mušákem na Sázavě. Hele, uvidíme, jak to půjde. Chtěl bych se zkusit zastavit i na Sázavě, ale přátelé, my jsme tady byli minulý týden a ta voda byla jakoby hnědá. Byla hnědá a byla lehce zvednutá, ale teďka, přátelé, teďka by si z toho mohl Jára udělat normálně svoje oblíbený kafíčko, protože ta voda vypadá úplně přesně jako mokačíno, prostě je to ani ne hnědý, ani ne žlutý, je to tak něco mezi tím. Takže jsem na to zvědavý, ale viděl jsem občas sebrat nějakou rybu, mohli bychom teoreticky se zastavit prostě na párkrát tam nahodit, co kdyby náhodou. Nicméně, přátelé, dost kecání a jdeme do lesa. Ale takže, přátelé, hele, vyrážíme, já mám košíku, hele, co mám, co potřebuju, ale tadyhle zanecháme, hele, naší kárku se skvělým autostanem. My se tady teďka vydáme touhletou stezkou, starou lesní cestou, hele. A já mám namířeno, přátelé, teďka do takového pěkného dubohabrového háje, jo, do takového pěkného lesíka a vezmeme to cestou přes mladý smrčiny, jo. Takže uvidíme, hele, jestli už by mohly být nějaký pěkný bábrdle, a nebo v těch otevřených pasážích třeba nějaká pěkná bedla na řízky, přátelé. Jo. A já musím mít kapucu, asi mě pořádně nevidíte, ale už začíná zase pěkně lejt, takže uvidíme, ale uvidíme, co nazbíráme. Uvidíme, co nazbíráme, ale nejdřív se možná bychom se možná mohli podívat, ale možná bychom se mohli nejdřív podívat tamhle. Tam jsem minule nebyl, kde se to tak jako svažuje, ale
v lese, hele, všecko je mokrý, hele. Všude je prostě všecko svěží a to je naprosto fantastický. Když jsem přijížděl, hele, tak jsem tam viděl jsem tam i pěkný růžovky. No, zatím cítím hadovku, přátelé, zatím cítím hadovku, pěkně smrdí, hele. Tak přátelé, hele, no to je fantastický, to jsem ani nečekal, ale udali jsme opravdu pár kručků. No a mrkejte na to, co pak to tady máme, hele. No, ta je nádherná. Ta je nádherná lištička, ne, hele, a pod ní je malá schovaná další, hele, koukejte, je. Yeah. No, táta říkal, že by mohly být lištičky. Koukneme na ní, no jo. Krásná plodnice, hele, krásná liška. Tak šup, hele, do košíčku. Tak, tu malou tam necháme, by mohly růst další. Pěkný, koukneme, jestli tady v tom dolíčku, hele, tady v tom dolíčku, jestli není ještě něco. Tady by se mohla pěkně stahovat ta voda, jsou tady mechy, hele, jo. Vypadá to tady moc hezky. No. To jsou tohle, to je přesně takový ideální místo, takový právě na lišky. No ale momentálně, hele, už žádnou nevidím, no. Tak tam byly ty dvě. Uvidíme, hele, jestli dneska ještě nějakou najdem. Samozřejmě lištičky, hele. Lištičky prostě jsou skvělý houbičky. No a teďka jsem našel jahůdky, přátelé, takže hele, já si jdu trošičku zazobat a budem pokračovat. Hele, tak máme nazbíráno, mrkejte na ně, hele. No, ty jsou, koukejte na ně, hele. A tak koukejte, jak se nasypu, hele, do volátka. Oh. Bomba, ty jsou sladoučký, hele. Ty jsou opravdu sladoučký, no. Nyní, přátelé, zase po lehkém občerstvení, hele, v podobě fantastických sladoučkých lesních jahod, hele, pokračujeme. Takže, přátelé, hele, já jsem si na chvilku orazil a začalo zase pěkně pršet, ale jsem v pohodě, jsem v suchu. Nicméně, přátelé, pojďte se podívat na náš dosavadní úlovek, hele, na náš dosavadní úlovek. 4 krásné růžovky a nádhernou lištičku, přátelé. Mám takovej dojem, že dneska budou řízečky, no to bude mňamka, už se těším, hele. Dáme malinko voraz a vyrazíme, hele, zase v hledání. Je tady nádherně, je tady fakt krásně, přátelé. Hele, přátelé, tak jsem to tady teďka prošel, hele, tenhle ten krásný háj, jo. A teďka jsem na tom vrcholu, jakoby v podstatě, na takový jakoby náhorní plošině by se možná dalo říct. A máme tady před sebou poslední úsek takový. Ale jako zatím těch hřibovitých hůst moc není. Hele, ty vado, přátelé, bingo, hele, máme tady krásný exemplář dubovýho hřibu. Hele, no pojďte se na něj podívat, no ten je nádherný. Ten je úplně fantastický, přátelé, koukejte na něj. Tyjo, ty budeš teda, ty seš fantastický. To je krása. Hele, tak. No, hele. Mrkejte na něj, moc pěkný, hele. Ježiši chlapče, ty budeš asi pěkně zežraný. No jo. Ale to je jenom inkubátor na červy, hele. To je jenom inkubátor na červy. Na masíčko, hele. Konzerva, hele, to je živá konzerva, přátelé. No nic, ale hele, byl tady, našli jsme. Takže zkusíme to tady, hele, to okolí trošičku víc prošmejdit. A uvidíme, jestli tu nemá nějaký sourozence, hele. No ale ten je pěkný. Ten je pěkný, hele, a jak byl mokrý, tak se mi krásně, hele, ukázal. No to byla paráda, takhle pod trávou pěkně. No to je skvělý. To je fakt skvělý, přátelé, hele. Mám radost, hele, opravdu mám radost. Mám radost, hele, moc velkou. Aby se neřeklo, že nacházíme jenom jedlý huby, tak tady máme, hele, obsypaný krásný pařízek, žlutotřepenitkou svazčitou, hele, a ty jsou nejedlý, jo, takže přátelé, to je jenom teďka taková vsuvka. Našli jsme pěkně obalený pařez,
Já tady teďka jdu po... ono to tady vytváří takový dva svody na vodu evidentně, jo, takový rigoli dva. A já jdu teďka po jednom z nich, po jejich hřebenu, jo, a zkouším, jestli něco tady nebude, jo. Nicméně asi to teďka přeběhneme, tamhle to asi přeběhneme na ten druhej a nahoru půjdeme potom tamhle tom protějším a pomaličku se vrátíme k autu a zkusíme se přátelé dostat, vydrápat, hele, Dustin nahoru na ten krpál, tam je takový pěkný dubový les, kde jsme minule našli ty krásný hřiby. No a mě by zajímalo, jestli se tam přes týden, hele, nějaký neurodil novej. Co to tady je? Hele, tadyhle jsou popadaný lesní hnojníci. Jo. Už jsem jich pár teďka taky viděl. Jo, no, ale jako, hele, teprv to začíná, přátelé, prostě, jo. Ty houby jsou, hele, v jednotkách kusů zatím. Teďka pěkně prší a pršet bude, ještě má hodně pršet. Takže je šance, hele, že to do dvou, do třech týdnů, hele, si myslím, že to vypukne, hele. A pak nám na to nebudou stačit, hele, nůše a kosy normálně. Jak to tady vypadá? Má to cenu? Ne, tam už jsme šli. Takže já to tady, hele, tamhle jdu ještě kousek. Přeběhnu to. Nebo že bych se, hele, tady taky půjde. Tady se vydrápeme. Tady teďka se běhneme dolů. Potřeba bych, hele, zase nazbírat pár lesních jahůdek, hele, a začíná mít malinko vyschlo v puse a doplnit malinko tekutiny, jo. Tak. Hele, co jsme to tady zakopli? Ne, to nic není. To nevím, co bylo. Tak, hele, jsme nahoře zase. A jdem se vydat, hele, vzhůru. Holubinka, trávo zelená. Jedlá, ale dneska ji neberu. Protože tam mám dole ty růžovky. A ty jsou dost křehký, takže... A tady to je tvrdá, těžká houba. Která by z nich udělala, hele, houbový mletý, jo, takže... Dneska holubinky neberem. Ačkoliv minule jsme si jich pár vzali, byly pěkný. Ale dneska to nejsou naše cílové houby. Tady jsem šel už, tak jdeme tamhle. Ale přátelé, našel jsem teďka takovej pěkný březový háj. Tadyhle hnedka kousek vlastně na druhé straně toho lesa, kde jsme byli před chvilkou. A je to níž položený, je to na takový rovině, takže ty vado, něco by se tady možná, ale tam ty růžovky nahoře jsme taky našli v takovémhle podobném místě. Tak jsem zvědavý, hele, jestli tady nějaká bude. Ale potřeba bych jich ještě aspoň 5-6 na to, na řízky, aby se z toho když tak dalo něco vykrájet. Hele, přátelé, ty vole, hele, nekecejte, no ne. Hele. Mrkejte na něj, no ten je nádherný. To je nádherný kozáčik, no jo. Krásný březový kozák, přátelé, hele. Krásný. Koukejte na něj, moc pěkný kozáček. Tak to je fantastický, přátelé, hele. Jdeme si to tady prolíst, protože by tu ještě nějaký mohl být, jo, hele, březový kozáček. No, takový nenápadný místečko, vejte, že jo. No a uvidíme. Hele, a tamhle je další, přátelé, tamhle je další a ten je ale pořádnej. Ten je pořádnej, hele. Hele, no, co je tohle? No jo, přátelé, hele, ten je pěkný taky, hele, yeah. Tak. A když to už je taková bačkora trošku. Ten to nerozchodil.
Koukám ještě na ten klobouk. No. Hele jo, hele, já možná, že se z ní něco vyřeže. No a z tohohle mám radost, ten je moc pěkný. Ten je moc pěkný, hele. Ale trošičku mu uřízený haksnu. A pořádně to tady provezem, přátelé. No. Pořádně to tady provezem, ale. Tak. Víte, já si musím schodit kapucu trošku tak, abych viděl. Takový nenápadný ty vado, hele, tady to taky takhle se podíváme. No. Tady žádnýho teďka nevidím. Březovýho. Takzvanýho březáka. Ne, ale přátelé, na houby a na ryby musí být opravdu člověk vybavený. Ty vado. Kotník, ty vole. Jsou zase na hraně úplně. Nic nevidím, tak se vrátíme tam k tomu nalezišti trošku. Tak to jsem ale překvapený, no mám radost velkou, přátelé. To se přiznám, to má velkou radost. Tak přátelé, přiblížili jsme se zase zpátky k autu. Já si dám teďka trošku voraz. Ale napiju se, sundám bundu na chvilku, vyklepu z ní všechnu vodu, co půjde. Ale a uvidíme. Buď to bychom se hele přesunuli ještě tady do toho lesa nahoru a zkusili ještě v něm poťapat malinko. A nebo bychom zkusili hele zase nasednout do naší káry fantastického Dustra hele. A zkusíme se vydrápat hele tady na místní hřeben, jo. Takže přátelé, zatím hele, co tam zatím máme, jo. Máme tam nějaký holubinky. Máme tam nějaký růžovky, máme tam nějaký kozáky, dubáka. No hele, uvidíme, co se z toho hele bude dát vyřezat. Jestli z toho bude něco na řízky, anebo jestli z toho bude jenom pár kousků houbiček, hele, pod nějaký třeba grilovaný kuřátko nebo pečený. No a nebo pod nějaký hele jiný masíčko. Nicméně přátelé, já si to užívám. Leje jako kráva. A já hele testuju naše hele vybavení. No a hele, jdu si teďka trošičku, jak jsem říkal, vorazit. A budeme hele pokračovat. Uvidíme, hele, možná bychom se mohli zkusit přesunout na ty ryby. Mohli bychom teoreticky zajet hele na Stoupnický potok se podívat, jakým je stavu, a kdyby to bylo chytatelný, tak bychom mohli zkusit nahodit tam, hele, mohlo by tam přijít nějaká potička prostě nebo něco, jo. A teoreticky přátelé taky nějaký pstroužek, jo. Takže přátelé, hele, já jdu vorazit a za chvilku se zase přihlásíme. Takže přátelé, hele, jsem tak hele trošičku jsem se dal dohromady jediný, hele, co mám mokrý, tak bylo propocený tričko a propocený tepláky mám z těch gumových prsaček, jo. Ale samozřejmě do lesa prostě mezi ostružiny nebudu brát goratexový prostě dejcháče, jo. Takže hele, momentálně nasedáme hele do káry a zkusíme se hele vydrápat nahoru, jo. Takže sedáme hele do káry. Hele, a držte nám palce, doufám, že se uvidíme, hele, nahoře. Dobře, přátelé, hele, nasedli jsme do auta a já nechávám trošičku zahřát motor, aby jsme ho do toho kopce nehnali, hele, studenej. A pomaličku vyrazíme, takže přátelé, držte mi oba palce a jedem, to bude žužo. Vyrážíme. Trošku jsme si hrábli.
nebrzdíme. Jsme tady, dostali jsme se nahoru, bylo to krapet o nervy, ale zvládli jsme tohle. No, otázka bude, hele, jaká bude cesta dolů, jako přátelé, to bude ještě, hele, dneska to bude ještě zajímavý určitě. No, nicméně, přátelé, nacházíme se, začínáme mít baterkovou krizi, hele, jo. Já jsem teďka vyměnil už 4 baterky a mám tady teďka poslední jednu, která je teda nejvíc nafouklá. Ale zatím mohla bych chviličku ještě vydržet, takže nebudeme to zdržovat, hele, a jdeme dál se projít do lesa. Zkusíme, jak jsem říkal, hele, tuhle ten hájík proběhnout a pak přeběhneme tadyhle na druhou stranu a půjdeme prostě tamhle do zádu a tam zkusíme najít ještě třeba pár růžovek nebo sem tam třeba nějakou babičku. Takže přátelé, hele, jdeme na to. Tak tadyhle v těch místech někde byly minulé ty hřiby dva. Ale tentokrát tady nic není, ale tam je jedna hlubinka a protože jsem hledal vyprázdnil košík, tak bychom si mohli dovolit jí teďka vzít. Tak, krásně. Trošku ožhraná, ale tak proč ne? No, a co tady máme dál, jo? Dál tady nic nevidím, ale tady jsou báprdle. Přátelé, máme tady lesu schovaný dvě báprdle. Tak uvidíme. Třeba z nich něco vykrájíme. Tak. Co tady? Je to tady, jo, je to tady pitomý v tom, že to je tady stejně jako na stopech, přátelé, různý kamenitý, jo. A ta voda, ale co to tam je, přátelé? Ta je další pěkná holubinka. To je ta mandlovka taková. No, ale koukejte na ní, ta je taky pěkná. U těch holubinek, já vím, že spousta lidí, nebo skoro řeknu spíš většina, tak holubinky vůbec nezbírá, přitom to je poměrně dobrá houba a dobrá je i díky tomu, že roste jako jedna z prvních a třeba pod maso nebo do polívky je to ale skvělá houbička a dává tomu jídlu takovou krásnou buříškovou příchuť, jo. No ale samozřejmě, my jsme tady ale za dubovejma hřibama, takže pokračujeme dál. Jinak u těch holubinek platí takový jednoduchý pravidlo, že nesmí ale pálit, nesmí štípat, jo, a musí být, jak říkám, ale ta chuť musí být taková voříšková, mandlová, řekněme, jo, právě u tady tý červený, u tý mandlovky. Tak prostě ta je vyloženě voříšková. Ale vrátíme se, nebo jdeme tam na tu horní pasáž. Jako ono přímo v tom lese máme vyzkoušeno. Hele, přátelé, to tady nebylo. Hele, prasáta tady jde. Hele, tady jde prasáta. Hele, pořádně to, já to tady pořádně prošmejdím a když na něco natrefím, hele, tak si vás zapnu a ukážu vám to. Přátelé, hele, nacházíme se na vyhlídce, prkejte na to. To je nádhera, co?
To je fantastický. To je moc pěkný. No a mrkejte, taky dáme na to. To vypadá jako další bábrdle. No a je tam, hele. A máme tady další houbičku. A je to pěkná babička. No a víte? Víte, jak to s těma babičkama bývá, hele. Tam, kde sedí jedna, sedí jich víc, hele. A, no. A čekal bych tu, hele, otevřený místo, otevřený remejs. Čekal bych tu bedlu. Jo, nějakou růžovku. O, růžovku jsem teďka jednu taky našel. Jo, ale čekal bych tady prostě víc těch hub. Jo, je to taková polomítina. Jsem tam strom, hele, jsem tam pařez. Jo. Jak říkám, hele, čekal bych toho opravdu víc, že se najde, jo. Myslel jsem si, že ten týden, hele, že to bude znát. Jo, a že těch hub bude prostě více. No, ale tady je další růžovka, teďka jedna. Tady je jedna pěkná růžovka. Uah, tak. Tak, utíkej. Utíkej do kuštičku. To je teď tu dvůj nový domeček na chvilku. No, tady dál nepůjdem, tady bychom se dotrhali. Když můžeme teoreticky zkusit, jenom tam je ten ještě remejzek. A tady je zvířecí stezka, po ní to proběhnem. No, teď to proběhneme tady ještě, ale vyplatilo se, vidím babku, no, tak, je tu další, ne? Je tu někde další, tak. Tady teď nevidím. Dáme nějaký břízky, tam koukneme po nějakém kozáku zase. Tyjo, pěkná babka, hele. Bábrdle. Co to máme tady? Babku. A tam je další babku a malou babku. Tak, co je tohle? Nějaká schnilá babka. Tak, ale tady je další bábrdle. Malou tam necháme. Tady jedna stará. Ale přestalo trošku pršet. Evidentně, jo. Přestalo malinko pršet, přátelé, jo. Tak. Mě taky vidíte, hele, teďka v plný parádě. Tak co? Nakonec bychom tady mohli pozbírat, hele, zbytek košíku, hele, babek, ne? Vůbec bych se nezlobil. A ono, když jsou ty babky pěkný a jsou zdraví, panečku, to jsou ale řízečky. Jen co je pravda, a tady je další babka a další babka. Tady je jedna. A to je taková, no, třeba z ní něco bude. Tady je ta druhá, tamhle. A je druhá, tam je třetí, čtvrtá, hele, jsem to říkal. Šup. Kde jsem jí viděl? Tamhle. Musíme jít pomalu. Hele, tady jsou dvě, tyjo, brška jedna, hele, koukejte na ní. Schovala se přede mnou, tyjo. Lištička, babička lištička, hele. Tak, co tato? Je dobrá? No, asi ne, necháme jí bejt. A vypustila, hele, a tam jsou další, a tady je jedna schovaná pod listím, hele, no, ty jsi hezká, a tam je taky, hele, já si k tomu kliknu, no, pěkná, hele,
Tak, sameťoučková. Taková ta sameťoučková, hele. No, jsou tady ještě nějaký u mě? Vypadá to, že nejsou. Tak jdeme vzhůru. Tadle. No, to vypadá taky dobře. Hele, tam je ryzec, přátelé. Ryzec. Tyjo, tady jich je, hele, mrkejte na ně. Jsou tady zalezlí jak báby v koksu, hele. No, ukáž. Krásný. Tady to je co? Ta vypadá taky, že by mohla. No, uvidíme. Uvidíme, přátelé. Vezmeme i tady tu zatím. To vypadá docela pevně. Vypadala pevňoučce. Tak. Další. Ryzce tam necháme. Tak co, bábrdle, kde jste? Kde jsou další, hele? Co? Se vyplatilo sem zaběhnout ještě. Tak přátelé, hele, já tu pomaličku balím. Nasedeme, hele, do auta. Tam nebo kousek dál se, hele, otočíme a frčíme pěkně k domovu. Takže přátelé, já se s váma prozatím loučím, ale a uvidíme, jestli nám to k večeru vyjde a zajdeme se ještě na chvilku třeba zachytat, ale já tomu moc nedávám. Nicméně přátelé, našli jsme, hele, pojďme si to shrnout, jo. Našli jsme, hele, 3/4 košíků, skoro košík a tady máme něco, hele, z té první snoušky, jo. Takže docela něco se pozbíralo. Mám z toho radost, ale uděláme si možná smaženici, nebo si uděláme řízky a něco si zamrazíme, to nevím, uvidíme, jak se domluvíme na chatě, hele. Takže přátelé, jdu si vás, hele, hodit do auta a vyrážíme. Tak přátelé, hele, nechal jsem zahřát motor, dal jsem tam, hele, u závěru, dáme tam jedničku. Přátelé, klouže to, hele, to bude zajímavý, pojďte se na to podívat. Nesmíme to nechat rozjet, nebo se to žvejkne na tý blátě tady na pravý straně, jo. Hele, a jedeme jak naši mistří, jo. Hele. Na ledě pěkně, klouzajda. Ale myslím si, bacha. Ale já si chytnu radši volant obouma, kdyby to cuklo, ať mi to nevystřelí volant, ale s rukou, jo. Ale myslím si, že to zmáknem. Teď nám to pěkně, dobrý, přátelé, jsme dole, zvládli jsme to, jsme skvělí, ale. Ale nesmíme moc, ale tady šuter, bacha na něj. Jo, ale dobrý. Haldex nás ale, přátelé, podržel, tak to je skvělý. Tak to je paráda. A jdeme, ale takhle si projedeme tohle. Tak. Hele. Trošku nám to driftuje, přátelé.
malinko driftíky.